Pojďme tedy k těm tvým narozeninám, které máš, budeš mít jako váha. A ty jsi na Facebooku zveřejnil takovou výzvu, co by si přál za dárek. A on zároveň ten tvůj dárek, to tvoje přání, je vlastně takovým dárkem i pro nás, se dá říct, jo? Protože ty si vymyslel takovou metodiku, jak zatlačit na politiky, aby dělali to, co dělat mají, aby pracovali ve prospěch lidí. Tak zkus nám to vysvětlit. Určitě všichni znáte hlášku Karla Kryla. Politikům se nevěří, politici si kontrolují. Já říkám, že politikům se nevěří, politici se úkolují a pak se kontrolují, jestli plní to, co dostali za úkol. Tady tenhle projekt, který je, my mu říkáme pracovně, pusťme politiky k vodě. A vysvětlím, o co jde. Pusťme politiky. A jde o to, že já politiky informuji od roku 2002. Jak jsem říkal, jo, že jsme poslali nějaké materiály. A v podstatě vím, že ať se vytvoří jakákoliv koalice, ať tam přijde jakýkoliv nový subjekt typu Věci veřejné, nebo STAN, nebo prostě se vrátí KDU z propadliště dějin, tak furt to funguje stejně. To znamená, nefunguje. Na té nejvyšší úrovni. Oni už ve stranách mají problém, protože dost lidí je informovaných a ze spodu se snaží ty věci prosadit. Takže proto říkám, berme, že v těch politických stranách jsou i rozumní lidé. A já, když jsem jim začal potom ty informace zasílat, a takhle jsme došli na kontaktu s Janou Lorencovou poprvé, kdy já jsem poslal na sněmovny materiály a ona byla jediná tehdy jako poslankyně, která se ozvala, pane Novotný, přijďte mi to vysvětlit. Tak jsem tady do Ostravy samozřejmě přijel a ona mi řekla, no ve sněmovně to bude obrovský problém, tam se prostě hlasuje, to je šílené, tam prostě v systém večerníček a rozhoduje se prostě podle koaličních dohod, ty lidi tomu nerozumí, oni to ani nestudují, oni prostě zvednou rukou, oni se dívají kolem sebe. V tu dobu já jsem vyhrál první rozsudky pravomocně ohledně precedenční rozsudky pro celou republiku, v podstatě použitelné tam, kde je to zavedené stejným stylem. A začali jsme informovat stylem, že jsme to vozili, už jsme to neposílali e-mailem, ale už jsme to vozili na podatelnu. A zjistili jsme, že oni ani takhle to nepřebírají a neodpovídají. A prostě ten politik, ty mu něco pošleš, dáš mu k tomu rozsudek, dáš mu k tomu fakta, čísla, ukážeš škody a on nereaguje, i když ho k tomu vyzveš. A on v první fázi řekl, těch mailů je tolik. Pak řekl, jestli jste to předal na podatelně, no tak asi asistent to nepřevzal. Takže jsme došli k tomu, že jediná cesta, legitimní cesta, kdy oni o tom musí to převzít a musí se k tomu vyjádřit, je ta petice. V tuto chvíli, v okamžiku, kdy máš v ruce ty rozsudky a začínáš dávat dohromady veřejné mínění, tak to má váhu, protože samozřejmě oni to musí uchopit a musí se k tomu vyjádřit, protože o tom musí hlasovat. A šli jsme do toho, že jim to povykládáme. Teď jsme zjistili, že oni uspořádali veřejné slyšení a zakázali na veřejné slyšení přijít občanům a novinářům. No tak já jsem řekl, paní Vítko, a s tím jděte do háje, prostě já se šaškárem účastnit nebudu, prostě jo, jako v dané chvíli je mi jasné, co je cílem. Cílem je, aby jsme prostě za zavřenými dveřmi formálně všechno probrali, během 2 hodin řekneme, oni nám to tu povykládali, na to nepřijdou ani ti senátoři, protože prostě budou říkat, byl covid a podobně, jo. To znamená, budou tam 3 lidi a já si tam budu povídat se stěnama a s pár koncernovýma naháničma a podobně, to bude o ničem. No a tak jsme, když jsme toto pochopili, zase Jana Lorencová mi říká, cílem je to, aby se nedostali informace k senátu, senátoru, co uděláme. Já říkám, tak uděláme to, že jim pošleme ty materiály doporučeně poštou s dodejkou. To jsme udělali a už nikdo nemůže říct, že to nemá, protože já mám dodací lístky, že to převzali. A z toho vznikla ta strategie, o které teďka mluvím. Já jsem pak vystoupil v tom senátu, mi bylo jasné, že oni nebudou souhlasit, protože to jsou lidi, kteří to páchali, nebo ze stran, které to páchali. To znamená, oni dostali zadání. Formálně to musí proběhnout a pak prostě co nejrychleji tě ukončete, aby to nebylo před volbama, aby se nikde nemluvilo. Takže to mi bylo jasné, že cíl je prostě to zamést pod stůl. Ale my jsme to věděli předem. A my jsme věděli, že musíme dostat, že to musíme projít, protože se oni musí tím hlasováním odkupat, kdo je kdo. Přišla Vítková a řekla na tom petičním výboru, senátorka za KDU, s kterou jsem se potkal osobně a bavili jsme se tak, jak spolu před chvilkou, rozumně, velmi rozumně mluvila,
A říká, víte, těm senátorům někdo něco nakuká, to bude složité těm lidem vysvětlit. Tam se dost často hlasuje, že on se podívá, jak hlasují kolegové a tak dále. Já jsem říkal, jo, já to vím, to je ze sněmovny stejné, konec konců mi to popisuje x lidí a konec konců mluvím s některými senátory x let, jo, takže vím. A já jsem říkal, ale položme tam ty fakta a podobně, o tom ne. A ona to ukončila tím, že všechno, co požaduje petice řešit, je vyřešeno nebo se již řeší, takže petice je nedůvodná. Já na ní koukám. V tu chvíli jsem věděl, že proti mě sedí prostě nekřesťanský demokrat a nedemokrat. Jako pro mě osobně tím ten člověk skončil. Touto větou pro mě skončila jako osoba. Rozhodně jsem věděl, že prostě si nechala něco nakukat. Tak jak říkala, někdo si nechá něco nakukat. No a tím, že hlasovali, tak já na tom posledním foru jsem řekl, prosím vás, realita je taková, fakta jste dostali, čísla vám řeknu ještě jednou. A výsledek je takový. Vy si hlasujete podle vlastního svědomí a vědomí. Tím, jak to odhlasujete, to nekončí. Tím to začíná. Protože my půjdeme pro tu, prostě tou cestou k tomu, aby to bylo napraveno, dokud to nebude napraveno. Jdeme dál přes soudy, budeme dál informovat lidi. Dneska tu máme 30 000 podpisů, budeme mít 100 000 podpisů. Tak v tu chvíli, do té doby oni čuměli do mobilu a do novin a do papíru a někteří skoro spali a v okamžiku, kdy jsem jim řekl, že to nekončí, že to začíná vlastně, tak jsem viděl ty úděsné pohledy, které zvedali o toho a tam byla fakt taková ta prodleva, kdy v tom spícím mozku ta synapse to pospojovala a jim došlo, že to nekončí, to tam zarezonovalo a oni se prostě probrali. A vzadu seděl jeden senátor a ten tak udělal tak jako... takhle zatleskal potichu, ale jako to kýval, jsem na něj koukal, říkám, a tak ten nám asi fandí. A pak mi volal a říkal mi, pane Vodny, to byla nejšilenější věc, která jste jim mohl říct, to nejdůležitější sdělení toho, co jste tam celou dobu říkal, je vůbec nezajímala podstata, ale v okamžiku, kdy jste jim řekl, že to nekončí, tak to byl ten pruser pro ně, jako to oni pochopili, že se velmi spletli v tom, že to formálně všechno proběhne a že vy to budete dělat dál. No a to už jsem jim potom neřekl. My jsme samozřejmě měli na to připravený ten krok B, od kterého pro mě ta petice teprve začíná. A to jsou ty profily vodárenské těch jednotlivých politiků a v době voleb, jejich zveřejnění a v době voleb jejich publikace mezi lidi, kteří volí. Aby se to dostalo k těm lidem, tak v tom regionu spustíte facebookovou reklamu, kde je reklama na ten profil, jak ten člověk hlasoval o té vodě, co od vás dostal, jak kdy reagoval, jestli vůbec reagoval a podobně. A s jednou prostou otázkou. Chcete ho tam nebo nechcete? O 6 roku bude dělat to samé, to vám je jasné. A lidi si rozhodnou sami. To je ta svobodná vůle. No a podstatné, co je, že ti lidi na to zareagovali, já netvrdím, prosím tě, že všichni reagovali jenom na ty naše podklady, oni reagovali i na jiné podklady, ale to už je vzazmé u těch vah, že na tu misku prostě připadlo, tak toho ne teda, jo. A já vidím, že to funguje, takže to je to, co já říkám. Tím hlasováním se odkopali, kdo je kdo. Je tam 20 lidí, nebo bylo tam 20 lidí, kteří rozhodně říkali, je to problém. Bylo by dobré to řešit, není dobré to zamést pod stůl. Pak je tam zbytek, který hlasoval proti a část, která tam třeba nebyl. A v tom senátu, to je zákonodárný orgán. V okamžiku, kdy nějaká skupina senátu dá podnět na policii, dá podnět na GIBS, dá podnět na soudy, na ministerstva, na stanoviska, na analýzy, na rozbory, tak je to úplně jiná váha, než když to udělá skupina občanů, nebo to udělá ekonom, nebo to prostě děláš regionálně v místech, kde máš na to sílu. Oni to jsou schopni udělat po celé republice. Takže mi je jasné, že na to, aby se tohle udělalo, tak je třeba prostě v tom senátu zajistit 41 rozumných lidí. Jestli jich je tam 20 a z těch 9 určitě 4-5 je taky na naší straně, jo? Na té straně, ne na naší, ale na straně té vody, tak je tam 25. Tak kolik chybí do té majority? To už není neřešitelné a řešitelné, dobře, není to třeba v těchto volbách, jo? V těchto volbách bude 27, zase jich třeba bude dalších 9. No ale 25 a 9... Kolik chybí do 41? Dobře, tak to bude za další 4 roky. No a s tím souvisí moje narazení nová výzva, protože jsem říkal, dobře, spusťme to rok dopředu. To je pusťme politiky k vodě poprvé. Já jim dám informace, když po ní něco chci, tak chci, aby měli fakta v rukou.
abych já neznalý člověk mi nemůže odpovědět. Jo? Aby věděli, o co jde. To, že tam x lidí už ví, nebo tuší, nebo v tom dokonce jede, to já vůbec nehodnotím. To není moje, já nejsem Bůh, abych někoho hodnotil, to, o tom to není. Takže jsme šli do tohoto režimu, kde jsme jim dali informace, pustili jsme je poprvé k vodě. A teď jsme se rozhodli, že uděláme ty vodárenské profily jejich, kde bude zobrazeny fotka, strana, co dostal, jak hlasoval, jak přebíral během těch 6 let, co seděl v té funkci. A mají časovou řadu, jak ten člověk vlastně se k té vodě stavěl. Každý jeden senátor. Každý jeden senátor. Potom každý jeden člen vlády. Potom každý jeden ve sněmovně. K tomu dojdem časem. To prostě musíme jít per partes, protože je to o kapacitě, o financích. Ale hlavně největší sílu vidíme, možnost vidíme to prorazit v tom senátu, protože já věřím, že v tom senátu jsou lidé rozumní, kteří ve své podstatě už ve svých oborech něco dokázali. A to, že se dostali nějak na tu politiku a v tom tak ti lidi nebudou chtít si dělat ostudu, jednou možná převáží ta stranickost, ale po druhé, po třetí, už tím tuplem, když se tam doplní další rozsudky, lidi o tom budou vědět, a tak si věřím tomu, že tady máme větší šanci. Jo. A ten senát, pokud tam budou odvážní lidi, tak v tu chvíli má smysl. Pokud je to trafika, tak to samozřejmě žádný smysl nemá. Tak je to zbytečné, platíme něco, co je o ničem. Ale o tom, kdo tam sedí, o tom rozhodujeme my. Takže pojďme si pomoct a na to navazuje to B, a to je ta moje dárcovská výzva, jako narozeninová výzva. Když jsem řekl, podívejte se, Nadační fond udělal to, že poslal těm lidem informace. Do konce listopadu budou jejich profily. A pojďme, dejte mi dárek tím, že dáme dárek politikům. Máme tady 27 profilů bude a my v době Vánoc, těch 10 dnů, kdy ti lidi jsou doma, kdy koukají na ty pohádky, ale sedí u těch počítačů a tak dále, spustíme ten systém, kde v jejich regionech, cíleně v tom jejich regionech, lidi budou vidět, co ten člověk od nás dostal, jak se k tomu staví zatím, rok předtím, jo. Ale vlacho, on už tam sedí 6 roků předtím, že? Takže 5 roků předtím. To znamená, už si to můžou s něčím porovnat a už budou vědět, aha, tady máme senátora Drahoše, kandidát na prezidenta, jak on se k té vodě stavěl, jo. A prostě lidi se podívají, že na výboru hlasoval proti petici, na jednání senátu nedošel, že řekl, že další důkazy nepotřebuje, že jeho cílem je ukončit šetření petice a ne se zabývat dalšími důkazy. To jsou super informace, když to tam mají všechno na jednom poskládané. No a pak se lidi řeknou, jestli ho tam chtějí nebo nechtějí. A my to spustíme těch 10 dnů před Vánocemi poprvé. Pak to spustíme za 4 měsíce znovu. A bude pořád jako stejný počet těch 27? To, ti obhajujou v říjnu, těch 27 obhajuje ten mandát. Čili záměrně to děláte, ano, pro ty, co obhajujou, aby lidé věděli, komu mají nebo nemají, ano, dávat hlas. Ať si udělají názor na toho člověka. Já netvrdím, jestli ho mají volit, protože tam budou i lidi, kteří hlasovali pro tu petici. Jo? Takže prostě proč nepodpořit ty rozumné? Jako, to je logické. Ano. Nebo se zdržel, tak se ho zeptají a on řekne třeba, proč se zdržel. A to už jako vím od některých, zdržel jsem se proto, že jsem nechtěl vystupovat přímo proti své kolegyni, která je ze stejné strany, ale jinak s váma souhlasím, protože vím, že jste to u nás pomáhal bránit. Jo, zjednodušeně řečeno. To znamená, ten člověk v tu chvíli nechtěl jít proti tomu, ale rozhodně nebyl pro to, aby se to zametlo pod stůl. A když se ho ti lidi začnou ptát a on chce být zvolen, no tak ho se už bude muset z té komfortní zóny posunout. No a tak to uděláme pro těch 27. Poprvé, pak po druhé a pak měsíc před těma volbama uděláme velkou sbírku a to, co se vybere, zainvestujeme do toho, aby po třetí během toho roku se ty informace k lidem dostaly. Toho 9. teď jsem spustil tu dárcovskou výzvu, jsem spustil. Spustil jsem ji, já mám narozeniny 20.10. Ano. A bral jsem, že do toho 20.10., když se to podaří vybrat, je to nějakých 162 tisíc, tak by to bylo super, jo? Protože je to hodně peněz. Vím, že těžká doba a nemusíme rozebírat, víme, jak to dneska je. Je úplně dneska 26. Myslím, že ano. No, tak je tam 162 200. Dneska je 27. Tak 27. tam je 162 200. Už jsme přes 100%. To jste rychlíci. Ne, já ne, to jsou lidi. Jsou jako bez lidí. Ano. To je jedna věc. Ano. Jak když jsem říkal, že se to blíží ke 150 tisícům, jako když jsme to probírali s mladací, tak mi chlapi řekli, my taky musíme něco udělat. Tak víš co, my pošleme ještě materiály členů vlády,
a uděláme ještě profil členů vlády. Do toho, my tam prostě k těm 27 přidáme ještě těch 18 členů vlády. A dej lidem vědět, že jim moc děkujeme, protože samozřejmě to dáme vědět. Já říkám, no tak počkej, jestli běžíme do 31. 10., tak já řeknu těm lidem, jestli chcete, tak zaprvé nadace udělá i těch 18 ještě a pošleme a o Vánocích dáme ten darek i těm členům vlády, co vy na to. Takže to dělá nějakých dalších 108 tisíc, no ale máme na to 35 dnů nebo kolik, jo. Takže já věřím tomu, že se podaří vybrat i tohleto a v tu chvíli víme, že o Vánocích pustíme ty politiky k vodě, dáme jim ty informace a dokonce jim uděláme i PR, jak to dobře řeší. Těm rozumným to samozřejmě pomůže, protože lidi budou vědět, že to je rozumný politik, že to chce řešit, že se k tomu postavil jako člověk, že má odvahu to řešit. Darebákům nebo těm, co tam hrají mrtvé brouky, to samozřejmě ne, těm to nepotěší, ale na rovinu já nemíním živit darebáky. Já si myslím, že ti politici jsou naši zaměstnanci a pokud jako na zásadní podněty, které jsou doplněny rozsudky, reagují systémem, všechno je vyřešeno a už nezajímá mě to. Nezajímá, anebo neodpovídají, jo. Tak tam nemají co dělat. Jo. Profil politika má vždycky tuhle tu strukturu. Pravda o vodě.cz, pak je příjmení, tak řeknu Drahos, bez toho, pomlčka, ano, ne. Jo? Prostě chceš, nechceš. My řekneme, tento člověk se k vodě staví takto. Zeptejte se ho, co si o tom myslí, jestli s tím něco je ochoten dělat, ptejte se ho před volbama, zeptejte se ho na otázku, kdo má mít v rukou vodu, trubky, prodej vody, zisky z vody, peněžní toky z vody. Kdo má rozhodovat o cenách vody, koncerny nebo městské vodárny. Ať vám na toto odpoví a víte, hned víte, co si o tom člověku máte myslet. A lidi si udělají názor sami. Tak. To znamená, jsme zpátky u kryla, politikům se nevěří, politik se úkoluje a pak se kontroluje, jestli ten úkol smlí. Radku, všechno nejlepší ke tvým narozeninám. Ještě ne, 20. 20. 20. Ale děkuju za přání. Děkuju. Dámy a pánové, Radek Novotný. Mějte se hezky. Hodně štěstí, ať se daří lidi.